Já myslím, že na hodnocení je ještě brzy. <laughs> a my jsme to vyhodnotili a ještě nevíme, jak to vlastně všechno dopadne. Já poprosím, aby za námi přišla paní magistra Michaela Vesela, která má téma zdravý přístup pedagoga k dětem. Je to pedagogka, lektorka, zakladatelka spolku Společně k bezpečí. Ještě doplním, že vystudovala Filozofickou fakultu Karlovy univerzity, pracovala ve školství, veřejné správě a věnuje se vzdělávání dospělých, včetně učitelů. To všechno je ona, paní Michaela Veselá. Dobrý den přeji. Já se vrátím zpátky k té pedagogické oblasti a pokusím se jako potulný učitel, nebo to je moje role, pokusím se vám představit proměnu očekávání, které celý ten systém měl k učiteli klíčovému hráči, to znamená učiteli v povinné školní docházce, a ukážu to na učiteli prvního stupně a ukážu to na učiteli druhého stupně. A ukážu to v takové časové ose, tedy od března 2020, ta první etapa, kdy ty školy byly zavřené, bylo od března 2020 do června 2020. Prázdniny, pak celý školní rok zavřeno a teď se něco děje, přičemž to, co se děje teď, na to je ještě brzy, jak již bylo řečeno o francouzské revoluci. Takže nám budou stačit ty dva roky. Tak, tedy teď si mě představte jako dosti dobrého, to znamená, asi byste v zásadě chtěli, jenom si to představte, já neříkám, že to jsem, jo? jenom si to představte. Takže dosti dobrého učitele e, prvního stupně, tedy někoho, který byste řekli, e, já bych ráda, aby moje dítě učila tohle. Jo? Tak to byste takhle chtěli. Tak. A teď e, vám řeknu, jak jsem ke svým dovednostem přišla. Takže za prvé, vystudovala, já to nejsem zdůraznil, jo? Takže Vystudovala jsem nějakou pedagogickou fakultu první stupeň. Při tom pregraduálním vzdělávání se fakulta soustředila na to, abych uměla velice, velice precizně, didakticky pojmout výtvarnou výchovu, cvičení a tohleto hudební výchovu. Na to jsem se tam jako zaměřovala. Potom jsem také dělala zkoušku z dějin pedagogiky, která byla zaměřená na pedagogiku pedagoga, jako jistě významného, ale 17. století, tedy Jana Amose Komenského. A to jsem všecko jako tam vystudovala. Nějak se zapomnělo v tom vzdělávání mém, e, se nějak zapomnělo odrazit to, že 21. století je především století, kdy se jako učitel budu setkávat s tím, že budu potřebovat e, umět pokusit se pomoci vyrovnávat dětem v nerovnoměrném vývoji, to znamená u těch dětí, které jsou kognitivně jako v normě, jsou v pásmu, ale sociálně tam nejsou. Jinými slovy, ve chvíli, kdy přijdou do školní třídy, tedy první velké, nepříbuzenské, vztažné skupiny, když do ní přijdou, tak vlastně budou se projevovat sociálně jako malé děti. A ta, a ta skupina na to bude nějak reagovat. Což v zásadě vypadá tak, že to dítě prostě přijde do třídy. A teď třeba, třeba se děje toto, že vlastně nemá ty emoce pod kontrolou. Ty emoce prožívá velmi silně fyzicky a teď se vlastně něco se mu nelíbí. Někdo nějak se na něj divně podívá, teď jedno, co nějaký podnět, byť sebe menší, teď se mu to nelíbí. A teď ta jeho emoční reakce je velmi fyzická a bouřlivá. Vypadá jako emoční reakce třeba dvouletého dítěte, jo? Šlehnu sebou vozem, třepu těma končetinama, křičím a prostě tohleto to jako dělám. Tak a teď já, učitel toho prvního stupně, po mně se chce, to byla stabilní očekávání až do března 2020, že já mám nějakou dovednost, jako... Těžkě, kde jsem ji získala? V té škole to nebylo, to znamená, ta dovednost zřejmě nějak cestou z domova do školy nějak se jí nalepila se, jo, tak nějak, ne, prostě něco se jí takhle přihodilo. Takže já jsem tuhle dovednost jako získala a tím ukazuju, proč jako, takových těch učitelů, u kterých byste chtěli, jako aby učili vaše děti, proč byli velmi rezervovaní vůči některým inkluzivním jako prvkům. Protože oni prostě neříkali, že to nechtějí dělat. Oni to i, jak tady zaznělo, že vlastně oni ho jako přijali, jako to srdce ho přijalo, jak tady říkal kolega, jo? že vlastně oni jako přijali ten prvek, oni ho přijali, ale to, že ho přijmeš, ještě neznamená, že s tím umíš něco dělat, jo? že vlastně jako víš, co s tím. A teď tam jako on se tam třepe, teď vy na to všichni jako koukáte, jo? ty děti a ty děti koukají na tebe a říkají, co s tím budeš dělat. A ty říkáš, tak já nějak nevím, jo, ale, ale zase tu didaktiku výtvarné výchovy, to bych celkem mohla, jo, tak tohle. Tak ale, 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 budu dosti dobrý učitel. To znamená, dosti dobrý učitel to nějak získal. On to prostě, on to dokázal, jo, pozbíral to, dokázal to, uměl to, bla, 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 tečka. Teď přišel březen 2020. A teď, abych si to úplně upřesnil, tak budu učitel ročníku po kterého u nás teď, jako u mých kolegů zejména, je poptávka po největší poptávka po intervencích, aby prostě přišli a intervenovali do té třídy, což jsou současní šestáci. Tedy tehdy čtvrtá třída. Takže je březen 2024. třída. Já jsem dosti dobrý učitel. To znamená, vím, že čtvrtá třída v mé hlavě znamená, ta skupina se tou dobou chová tak, že můj klíčový úkol je, vlastně e, porozumět za prvé tomu, co se děje, tedy je to taková prestádium jako velký skupiny, takže ty děti přemýšlejí my a oni. Přičemž to my a oni, protože to myšlení je černobílé, čtvrtá, pátá třída myšlení je prostě takové černobílé. A teď my a oni, a teď můj úkol je vlastně pomoci jim v tom, aby to my e, nebylo jako my dobří a oni jako fuj, jo, aby to vlastně znamenalo my jsme my a oni jsou oni a to neznamená fuj, oni jsou prostě oni, ten to má jinak a to je celý, jo? Tak. A to je můj úkol. A úkol toho dítěte, ten vývojový, je prostě tím nějak projít. A na konci té páté třídy, až je budu předávat na ten druhý stupeň, aby to v zásadě vypadlo tak, že řeknu, Děcka tam jsou, jako u mě, jo, reagují na sebe dobře, když je tam nějaký dítě, který je zvláštní. Ty děti jsou nacvičené v tom, že prostě nemají ho v těch zvláštnostech jako i podporovat, jo, nemají to chování prostě extra oceňovat. To znamená, projdu s nimi toky zpětných vazeb, a vlastně ukážu jim, jak se ta zpětná vazba chová, tedy ukážu jim vlastně ten, ten přínos té vztažné skupiny, natrénujeme to, nacvičíme to, jsem dosti dobrý učitel, umím to. Tak, teď přišel březen 2020 a ty děti v té čtvrté třídě se rozloučili, už nešli do školy, až do konce roku. A co se stane? Ty děti se tam zastaví, tam se to zastaví prostě, v té čtvrté třídě to skončí, březen 2020, konec. Tak, Tou dobou, ale naštěstí, jsme jeli, já budu ten účel, jeli jsme bez nějakých prostě ústřední orgán státní zprávy, v podobě, tedy minist, ano, tak tou dobou nedělal nic, což se ve světle dalších dvou let ukázalo jako požehnáním. <rý> uh, no. bylo, to, bylo to nejšťastnější za, za moji, jako a teď budu chvilku já, za moji dlouhou kariéru, uh, to bylo jakoby největší výtrisk pedagogických invencí, který jsem viděla od, od, vlastně svýho jako mládí. Protože jak ti učitelé vlastně nevěděli, co mají dělat, tak za prostě úplně skvěle se uklidnili, pak si vorazili, protože byl březen, to je pro učitele těžký období. Všichni si v zásadě odpočinuli, sklidnili se, ale potom těm nejlepším to nedalo. Něco vymyslíme. A teď to, co začali vymýšlet, bylo to nejlepší, co jsem viděla za posledních 15 let velká invence. Takový ty, je to tady by zaznělo od někoho, že vlastně se, s, jo, kolegyně z Valdorský, že se vlastně scházeli nějak jako tak, takovým partizánským způsobem s těma dětma. Takže tou dobou probíhaly takový ty věci, jako, že učitel říká dětem, já zítra úplně náhodně se budu procházet kolem toho altánu tam v tom lese, kdyby se někdo z vás také náhodně procházel, a teď se náhodně se procházela celá třída, a náhodně je tam doprovázeli rodiče, takhle náhodně, ale vlastně a takhle úplně náhodně se tam zakecali na takových třeba pět vyučovacích hodin. Tak. A to všechno učitelé dělali. A bylo to vlastně, protože se od nich nic nečekalo, tou dobou to vlastně nejelo nijak, ten zákon takový nebyl, prostě nic se nedělo. A potom přes léto začala palba. Začali vystupovat různí soudruzy a ti vlastně... První, co mě nejvíc vyděsilo, stále jsem já, co mě nejvíc vyděsilo, bylo takový to, společně to dáme jídlem neplítváme. Víš, takovýto jako, to, to úderný a ještě ve smyslu jako, my to umíme, to by bylo pro mě nejvíc, to jsem se úplně vyděsila, jo? Kdy, kdy ta totální bagatelizace a úplný neporozumění, a to jsem vlastně, jsem si říkala, no tak, měla jsem takový zhovývavý úsměv, říkala jsem si, jak no ona je to třeba přejde, nepřešlo. A, byl to takový ten nápad, jakože to, že začneme to, to vzdělávání, to hromadné vzdělávání, že začneme jako, že ho přepneme tou kamerou a že to je vlastně jako to tež. A teď jak to někdo jako začal úplně vážně, jako kdyby to říkala laická veřejnost, no dobře, tak to je její právo, ale jako zřad, víš, jako odborních ředitelů vlastně, tam druh přední, tak ten to pořád jako říkal, my jsme připraveni. Eh, tak. On teda asi byl připravený, ale Teď já se vrátím zpátky do role učitele prvního stupně. Já jsem teda připravená nebyla. Za prvé jsem, jsem nebyla úplně připravená na to, že každý den budu mít tu kameru takhle jako jestli jste to někde dělali, tak víte, že je nemilosrdná. Jo? Tak. Takže. Pořád jsem se musela dívat do ty kamery, jo, když, to teda, když, to takhle náhodou probíhalo. Já jsem, jako já jsem, ten, co to takhle nedělal, takže to takhle úplně neprobíhalo. Nicméně mohla jsem být uh, učitelem ve škole, kde se to po mně jako chtělo. Furce kameruj, jo? furt kameruj, přenosu všichni hrozný hvězdy. Takže tady se kameruj a teď tě budou jako sledovat ty děti. A to jako bude, oni se takhle jako vzdělávají. Ty děti, on sedí u toho a to vážně jako někoho jako napadlo. Tak. No ale protože už začalo platit ustanovení o distančním způsobu vzdělávání, tak vlastně ta invence těch učitelů poklesla, celý to padlo, už si říkali to, a kde je mě s tím pokoj, a začala rozsáhlá očekávání, co ten učitel všecko umí. Takže první rozsáhlá očekávání umí to přes tu kameru, on to umí. A ještě si on myslí, že je to stejný. Tak to bylo hodně náročné. Tak, a teď v září jsme teda nastoupili, doufali jsme, teď to půjde, jako nějak to tam uděláme, uděláme pár harmonizačních něčeho, mám na to ještě rok, jsem učitel tedy tentokrát už páté třídy, mám na to ještě rok, já tam něco dám a to pořád ještě udělám. Nic, vyplo se to na celý rok. Ty děti jsou stále v březnu 2020 a jsou tam i teď. Tedy teď jsou ty děti v šesté třídě. A učitel, který je učí teď, už nejsem já, učí je učitel druhého stupně. To je první věc. Učitel druhého stupně, kdyby já náhodou jsem jako učitel prvního stupně byla nějakou náhrou pregraduálně vzdělávána v tom, jak se pracuje se skupinami, tak se to ale bude držet toho prvního stupně. Takže teď ta moje třída přešla na druhý stupeň, to je tento rok, Přičemž ta, ten výpadek té stažné skupiny je setrvalý, to, ten, ta prostě tam nenaskočila, že ty děti tam buď to nejsou vůbec, nebo tam není některý, nebo prostě je to nesmysl celý. Takže furt to stagnuje, oni jsou pořád březen 2020, pořád jsou tam zastavený. A teď vlastně se stane to, že ty děti se chovají jako celý populační ročník, který by byl v, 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 v té nerovnoměrnosti. To znamená, kognice běží, oni jako něco umějí, rozumějí, znají, dělají, ale sociálně se chovají jako o dva roky mladší. A teď samozřejmě, když se jako chovají jako o dva roky mladší, a ještě my vůbec ani nevíme, co se jim jako dělo kde, tedy jaký formativní vlivy na ně působily. Takže vlastně on v té šesté třídě i tak by byl velkým individualistou, i tak u celý řady těch dětí, jako šestá, sedmá nastupuje taková ta silná hormonální zálivka a oni vlastně jako teď mají dost starostí sami ze sebou i bez všeho. A teď vlastně Jo, že, že to jejich prosazování těch individuálních potřeb a vůbec jakoby na, nerespektování jakýchkoliv potřeb skupiny nebo jakýchkoliv potřeb někoho jiného, je prostě na to teď narazí ten učitel na tom druhém stupni a vůbec neví, co s tím má dělat. A nevěděl by to ani, kdyby v tom byl vzdělán, protože on v tom vzdělán není, protože on je učitel druhého stupně, který neumí ty nástroje prvního stupně, neovládá je. Tak, tato skupina nicméně je stále na té základní škole. Jo, to tedy, když, vám, když si vezmu jeden takový případ, kdy hned, co to šlo, tak vlastně nás požádali o intervenci jedna, jedna škola, třída, šestá, přítomen byl ten učitel, který tam je, a byl tam přítomen asistent pedagoga, všechny ty děti, a byl tam můj nejlepší intervent. A 18 hodin práce to trvá, abyste ty třídě pomohli, aby vlastně oni znovu naskočili do těch mechanismů prvního stupně a znovu vlastně to my a oni v bezpečné rovině zvládli a mohli přejít do té šesté třídy, která se vlastně chová jako já ve skupině, jo? moje role, jaká je moje role ve skupině. A když překročíte to bezpečné my a oni, tak se ústavně jenom bojujete. Tam se nic jiného neděje. No, a teď já ještě se chviličku budu jako ten učitel toho prvního stupně. A teď postupně na mě vlastně nabaloval systém další a další očekávání. A moje oblíbené očekávání je, teď máme takový univerzální nástroj, to jste jistě ve školách, co jste to ze škol zaregistrovali, a to je všechny nás zachrání třídní učitel a ten moment, kdy to proběhne, je třídnická hodina. Tak já jenom tady vysvětlím, jo. Třídní učitel je mytická, nestandardizovaná role. To je prostě učitel, který mu ředitel přidělí třídní knihu a s hodou okolností sedmice, jo. Piš, co přišlo, učíš, co nepřišlo, zapíšeš. A to tady do toho takhle, jo. Tak a to, to vlastně, to je třídní učitel. Je to nestandardizovaná role. A protože je nestandardizovaná, tak si do ní může promítat svá očekávání, kdo chce, jaká chce. Takže m, nějaký dítě si může myslet, to je něco jako táta, máma. Nějaký rodič si může myslet, to je vlastně taky ne, táta, máma, ne kámoš. Nebo já nevím, prostě to je jedno, to si tam můžeš promítat, co chceš, to je bezhraničné. Takže si tam všichni promítáme. Takže nás teď zachrání všechny a všem těm dětem pomůže, úplně všem jim pomůže, jo, s, nevím v čem nestandardizovaný třídní učitel, mytický, v mytickém čase třídní hodina. To nic není třídnická hodina, to nic není. Takže musíme se podívat do metodik, to, když má, když má učitel sklony k sebepoškozování, přečte si nějakou metodiku. Tak. A... Po... podívám se do metodiky a říkám si, oni, jako budu chvilku ředitel, ten má taky hodně sklonů, to už tady zaznělo k sebe poškozování, někdy už to ani nečtou, někdy zoufali, musí hodně toho a pak pijou a u toho čtou A teď se tam nastuduju, jako ředitel školy, říkám si, kde to by mám vzít, jo? tu třídnickou hodinu, viď. Chytrý ředitel školy si říká, vemu nějaký takový ten pseudopředmět, ten je nechám učit, jo? aby to bylo v průběhu vyučování a ten sice nestandardizovaný, no, ale uvidíme, on tam je co zkusí, jo? tak dobrý. Ale když se podívám do těch metodik, tak pozor, kde tu klíčovou hodinu vezmu. Takže buď to, buď to ji vezmu z disponibilních hodin, to je další takový nápad, jo. No tak z ní disponibilní hodina, jeden by řekl, že on má 50 disponibilních hodin a může si s nima dělat, co chce, jo. Akorát, že on už je tak nějak hloupě vyplácal na Němčinu třeba, jo, nebo tady na tyhle ty marginálie. Tak, a takže z disponibil... a nebo, a nebo, a to je moje nejoblíbenější, z nepřímé pedagogické činnosti. Tak, a teď, aby nám to bylo všem jasné. Nepřímá pedagogická činnost je tohle. Přijdu do třídy a říkám, malujte si, já si budu opravovat sešity. To je nepřímá pedagogická činnost, je to dohled. Jo? Zatímco toto by znamenalo, budu, teď přeskočím do druhého stupně, Budu učitelka druhého stupně a budu v zásadě soudná. Jo? Soudná učitelka druhého stupně. A i na střední škole to taky můžou, tam jsou taky soudní. Tak, soudná. A teď učím češtinu. Jo? A teď ředitel říká, dej masko suplovat chemii třeba. Jo? A já zapochybuju, Říkám si, mm, mm, jak já budu přínosná v té chemii, jo, tak nějak moje znalosti chemie nic moc. Zapochybuji. A vlastně pokusím se vyjednávat, co kdybych tam dala jako cvičení z češtiny, jo, že bych byla užitečnější a takhle nebo takhle něco. Tak, tam zapochybuji. Ale ve chvíli, kdy přede mnou stojí výzva, a předřečníci to zmiňovali docela dost, ve chvíli, kdy přede mnou stojí výzva, jakože ty tam teď půjdeš o té třídnické hodině v tom v tom čase, kdy máš jako, víš, nepedagogickou, nepřímou, budeš dělat činnost, která je intervence, která je prostě činnost odborníka, který to prostě musí trénovat dlouhý roky, s tím musí pracovat, že na to, abyste mohli ze skupinou pracovat, a musíte mít dlouhodobý trénink, tak to já tam jako by budu dělat, protože se po mně chce, abych já v té třídnické hodině a teď ty popisy tam, ne, a si s nima povídala. A to je jako ono. Takže já, nestandardizovaný učitel v mytickém čase, v, v tom v, v tom nepřímém, to znamená v 7 ráno nebo ve 4 odpoledne, jo, tak si s nima budu povídat a to je ono. A to je ten nástroj, kterým to teď zachráníme. To, já to, ono to zní jednoduše, ale jako ono to, ono to takhle je když si přečtete ty metodiky a umíte je číst, jo? umíte to číst, jakože prostě víš, co máš vyškrtat, jo? prostě použiješ, použiješ prostě standardní techniku, takovou tu logiku a vyškrtáš balast a tak ti tam zbyde, číní učitel si povídá. Jo? A, a je to na 18 stran, teda ten text. Jo? Tak. A teď... No, jasný, no. A teď, když si vezmu skupinu, kolik mám času, prosím? No krásně. Tak. A když bych se podívala na skupinu, která je podle mého názoru obětovaným ročníkem, a vezmu to ve třech minutách královsky, tak je to skupina, která v roce 2020 byli deváťáci. Byly to děti, které tou dobou jsou pro jejich osobní individuální vývoj, je osobní fyzická přítomnost ve vstažné skupině, vrstevníci a tohle, úplně klíčová. A něco se musí stát, když v ní nejsou. Takže oni v březnu skončili, nemohli se spolu setkávat. Ty nástroje, které musel zákonný zástupce použít k tomu, aby je doma udržel, musely být donucovací prostředky, protože to muselo jít proti jejich vývoji to se všechno dělo, ty děti jsou nedomazlený, nedokončený, nic A příští rok v říjnu jim zavřeli střední školy a všechny je natlačili před kamery, v okamžiku, kdy ty ostatní lidi neznáš, v okamžiku, kdy vůbec nevíš, jaká bude jejich zpětná vazba, jak to poteče ty toky, nevíš, co si můžeš v té třídě dovolit, co kdo může tobě, tak teď budeš před kamerou a tam úplně jak nahej, to seš jak nahej v těch 15 letech, tam stojíš a teď, jako, a teď oni tě ještě perzekujou za to, že si tu kameru vypneš. Kdo si ji vypne, má neomluvenou hodinu a podobný logický jakoby, řetězce. Jo? Tak. A ty děti, co se s těma dětma děje teď? chodí pořád ještě, jsou to druháci na střední škole, 17 letý lidi, nejsou identifikovaní s tou skupinou, v který jsou a pořád ještě navštěvují svoje učitele, de, který je měli v devítce, protože potřebují jakože domazlit, oni to potřebují dokončit. Tohle se za běžných okolností neděje. Ty děti za váma chodí tak do, do listopadu, jo? To, když jsou v prváku. A ne, že za váma budou chodit v březnu, když už jsou jako ve druháku. Tedy a tam vlastně je velmi těžké najít nástroj, kterým byste intervenovali, protože učitel střední školy vlastně je má pozbíraný. To znamená, nemáš vůbec už na co navázat. Není na co navázat. Takže tenhle ten ročník, jako ty to nemají pěkný a je to vidět v individuální rovině, a vím to i od rodičů, těch dětí, že i v individuální rovině se to dítě chová úplně reálně, jako by o dva, o tři roky mladší, než ve skutečnosti je. Takže Ode mě vše. Byla to taková ukázka, jak, že i ta očekávání ve vztahu k učiteli byla z hlediska toho systému jako velká, nereálná, to prostě taková jako by to, ta emitace toho neurčita, jo, vlastně nesmysly jednak a potom jako takový neurčito, absolutní, nemůžete plánovat, nemůžete dělat vůbec nic, jenom pořád reagujete. A upozorňuji to, že minulý týden si ty děti sundali z těch obličejů ty masky, což je další katastrofa z hlediska interakcí, tak to neznamená nic. Tenhle ten rok ještě doběhne, pořád v tom modu, to je jedno, kdo co má na obličeji, to je zbytečný, protože celá řada jich to samozřejmě používá. Takže to je jedno. A co tam přinesl tenhle rok, to jako budeme evaluovat až o prázdninách, ale to zase budete dělat mimořádný zápisy, takže evaluace nebude. No, ode mě vše. Já, pánové, tak před chvílí nás odfoukla magistra Michaela Vesela. Já pevně věřím, že to nebudete brát uh, jako... Tedy respektive, že to budete brát tak, jak to myslím, jako poklonu. Já jsem lepší stand-up neviděla už roky. To je... To byla, to byla skutečná jako vy se máte ještě čím živit. <laughs> Skutečně. A navíc ta vaše energie, nevím, proč jsem si vzpomněla na takovou tu anekdotu. Když jsem byla malá, rodiče mě nevodili k psychologovi. Maminka mi jedinou fackou otevřela čakru, stabilizovala karmu a vyčistila auru. <laughs> Ale v tomto případě zdání klame, protože ta vaše energie je mírná, přestože je tedy nesmírně, nesmírně přitažlivá. Dámy a pánové, teď přijde muž, přijde magistr Milan Studnička, který nám nabídne pohled rodinného psychologa. Já jen řeknu alespoň pár věcí z vašeho života. V roce 2005 dokončil program celoživotního vzdělávání. Jak můžete dokončit celoživotní Ne, nedoře? Celo...